Tak hezkých 40 motoristických minut. Ve dvou křižíkových pavilonech na pražském výstavišti proběhla v prvním listopadovém týdnu mezinárodní výstava jízdních kol, motocyklů a příslušenství, nazvaná Motovelo 92. Celkem 650 vystavovatelů z Československa, ale i ze světa, se tu ucházelo o přízeň milovníků jedné stopy. Pojďme se s kamerou nevelkou expozicí projít a dovolte několik postřehů z novinářského odpoledne 30. října, těsně před otevřením výstavy pro veřejnost. Tak především potěšil zájem renomovaných motocyklových výrobců i pestrost nabídky v bezmotorové části. Nezapomnělo se ani na doplňky a oblečení pro jezdce. Nám však vadilo, že jsme se na mnoze museli vyhýbat výstavnímu nepořádku, způsobenému dosud nedokončenými expozicemi, vybalováním z krabic a v případě Yamahy dokonce pro novináře zakrytým exponátům. Radost jsme měli naopak z toho, že i naši dva výrobci Yaba a ČZ se snaží zachytit světový trend. ČZ se to díky spolupráci s Kadživou viditelně daří lépe. Podle našeho názoru si milovníci jedné stopy přišli začátkem listopadu na pražském výstavišti opravdu na své.